A on má přišel jakoby výhrudný mail, jakože se dopouští trestního činu. A nás začal, že to klepe pravou a pak to klepe. Nutí vás, hele, budou zápasy ženský, pište na Twitter. A mě jako nejúspěšnější bojovníci nebo sportovci v jakýmkoliv sportu jsou ty, kteří se udrželi nejdýl zdraví. Ty máš jako povinnost jako rozhodčího vzít a nechat ho zkontrolovat doktorem? Stříleli po sobě petardy, prostě no. Co ti vybuchnou. Oni ale ještě takhle od toho normálně vybuchlý, opálený maso. Ahoj přátelé, vítám z dalšího dílu Slzy, krev a podcastu. Máme tady poturnevý popokec. Chtěl bych tady přivítat výborné hosty do tohoto dílu. Jednoho z nejúspěšnějších trenérů v České republice, Andre Reinderse. Vítám tě tady. Jednu z nejúspěšnějších českých zápasnic, Terezu Bledou. Děkuju. A jednoho z nejúspěšnějších českých rozhodčích. Smějete, já to nerozumím. Tak vás zdravím, já jsem slušnej, oni ne. Chtěl si říct rozhodčí s nejlepším takedownem. Vždycky říkám takhle jedno z nejlepších, abych samozřejmě nikoho na scéně urazil. Že? A je to univerzální takový, že to je celé. A děkuji našemu partnerovi Superherbs, což je výrobce vysokokvalitní doplňku stravy, za to, že nás dlouhodobě podporuje. Já jsem chtěl začít tím, že jak jste vlastně spali tuhle tu noc? Koukali jste na celou tu kartu? Ty jsi byl ještě v Trenčíně, že jo? No, já jsem to otočil z Trenčína, takže já jsem si to užil první dva fajty v Praze, v autě teda, a pak doma a samozřejmě jsem si to užil se vším všude teda. Zapil jsem to řádně, takže jsem moc nespal. Já jsem googlal svůj Oura Ring, jak se mám ráno cítil, tak Oura Ring je mrtvej, ten nezaznamenal ani spánek, který jsem spal 2-4 hodiny, jenom jako nep. Tak... A to jsi spal po té hlavní kartě jako... Ne, jsem spal ještě jako před, protože já jsem jako komentoval až hlavní kartu. Aha. A pak, že jo, malej, Matějská, takže ještě jsem nespal. Hezky. Já mám ráda spánek, takže já jsem vstala jenom na Jiřího a šla spát. A pak jsem to koukala. A ráno jsem vstala v 7 a celý to dokoukávala. No. Jo, dobrý, jsem si říkal, že přišla nepřipravená takhle. Ne, dokoukala jsem to. To je nejchytřejší. No. Ať tě prosím, pojď si to kusíček blíž, jenom ať to, ať potom není problém se zvukem. Andre, ještě my se velmi letem světem řešili vlastně zápas Val versus Zoula. A Ondra se tam k tomu zápasu vyjadřoval, nevím, jestli jsi to slyšel nebo ne. Slyšel, no. Pamatuješ si to? Nebo si to chceš pustit? Ne, pamatuju zhruba, jako, že nějaká jako kritika z jeho strany samozřejmě, která může být samozřejmě z jeho pohledu oprávněná. Samozřejmě já vím trošku jako, asi víc, jak byl ten průběh, na čem to celý se rozkotalo a tak, ale... Já jsem dělal právě prostor, jako kdyby se tady k tomu chtěl vyjádřit, říkal, že občas i Matěj a takhle jako ti zarytí wrestleri, že jako sklouznou do toho svého. No, ale je to tak, že samozřejmě ten zápas, kdo neviděl, tak vlastně první kolo cíl bylo trošku jako zpomalit Valouška, který hodně jako tlačí dopředu kalfkikama, což se dařilo. Zkoušel snažit se eliminovat jako jeho silnou stránku, což je ta zadní ruka, zakračovat přední nohu, protože vlastně má obrácený gard a nějakým způsobem jako naházet, což v prvním kole vlastně nebylo potřeba, protože ten postoj vycházel. Já jsem vlastně pak instruoval jako Davida, ať jako trošku v tom postoji přidá zadní ruku, kterou on má excelentní, protože on tou zadní ruku jako ty soupeře posílá na zem, ale už tam právě trošku sklouznul do toho, že začal wrestlit a Valoušek překvapil rozdě tou takedown defense, jakože opravdu byl kvalitně připravený, bylo vidět, že i silově na tom je velmi dobře, což jako byl určitě rozhodující faktor. A v tom druhém kole se začalo trošku lámat, protože Val vlastně jako dokázal jako přetočit nějakou pozici Davida a toho to hodně vyčerpal. Tak jsme potom vlastně nějaké naše instrukce byly, ať se počká spíš na takedown jeho, ať mu vysprouluje, oběhne dozad, aby šetřil silama a nevreslil. Ale samozřejmě v tom boji člověk už jako jede lehce jako na autopilota, zvlášť jako když se dostává do těch krizových momentů, buď když je nahulený, nebo když začne trošku fyzicky odcházet. Ale co bych tam chtěl jako teda vyzvihnout Davida jako neuvěřitelný morál, kdy on jako ve třetím kole byl téměř před ukončením. A prostě to čtvrtý kolo ještě otočil zase pro sebe. Takže tam to vlastně před pátým kole 2-2 na kola a to pátý kolo tam už to bylo hodně vyrovnaný, ale asi rozhodl závěr, kde byl prostě silnější Val. No. Jak to zvládl psychicky potom po zápase? A myslím, že David je jako mentálně jako super nastavený kluk, jako za prvý se s ním skvěle pracuje, se týče nějaký přípravy a za druhý má to v hlavě srovnaný, že ví, co chce a prostě nějakým způsobem si přiznal některé jakoby chyby. A chce na nich pracovat, to je to nejdůležitější, jako mít nějakou sebereflexi, říct si, hele, něco se prostě posral, něco se nepovedlo, pojďme jako to změnit. Mm-hmm. Takže myslím, jako, že v tomhletom ohledu je hodně napřed, taky těžký zápas, ještě v úvodu kariéry, kde fakt to zase o nic nejde. Samozřejmě rádi bychom jako vyhráli, měli ten titul,
ale to bude nějaký pátý jeho zápas, takže prostě za nějaký 3, 4, 5 další zápasů bude úplně někde jinde a bude to úplně jiný bojovník. Mm-hmm. Ale zlomil se teda jakoby futbál, to je dobře. Pablo, co ti utkvělo v hlavě po tom PML-ku včera? No, výkon Stanovského třeba se mi líbil, prostě má to 4-1, teď podepíše Oktagon a v září si myslím, že ho vidíme v Brně, takže vlastně viděl jsem všechny ty čtyři jeho zápasy, co měl teď v řadě vyhraný a jako roste zápas od zápasu a bude určitě zajímavý prospekt pro tu 70, možná i 6-6, uvidíme. A samozřejmě návrat Kotalíka na PML-ko. Andrej uhl pohledem jenom, co jsem si to řekl. Záměrně jsem to tady vytáhl. Živý rány tnout trošku, ale tvrdý zápas, jako vydržel nesmysl v prvním kole, ten Polák, což je v Anglii, teď nevím to jméno, co s ním šel, je fakt tvrdák, jako teda, to je, má obrovský bomby, má díry na zemi, což málem ten Kotelík vlastně využil, ten Michal, že ho vzal na zem přes ty granáty, pak to ukončení bylo takový, jakože já jsem si fakt myslel, že to jako nahrál, jo, že to působilo tak komicky, že říkám, to není možný, co to jako bylo, ale pak jsme jako koukali, fakt tam chytil takový schovaný loket a to tělo zareagovalo tak, jak zareagovalo, že to vypadalo hodně nepřirozeně, ale prostě ho típnul a zaslouženě vyhrál. No. A to z pomalém záběru to bylo hezky vidět, jako, že Polák dobře využil toho tlaku Kotalíka, jo. Dal mu tam prostě loket do protipohybu a úplně vlastně ho zabil tímhle. No. Jo, fakt to byl totální vypínáč a on jak dopad, tak se nahodil tím úderem o podlahu, takže to působilo jako zvláštně. No, jo, ale jako jedou to dobře, no. Jak to představují tu klec na ten ring. Je to zajímavý pro ty lidi, trvá to prostě 12-13 minut. Měli plný barák, další jak si hned naplánujou, další plánujou v Čechách, jako rozjíždí to dobře. Jedou to přes ty jako mladý talenty, nebo přes ty kluky, který se vracejí, teď tam oznámili Ivana Buchingera, bude tam Matouš Kohout, ty, co jsou po nějaký třeba prohře, aby si šli na menším turnaji, jako dobrý projekt, určitě. Aha. Já musím říct, že jsem byl minule vlastně s Filipem Mackem a jako mě to strašně překvapilo, jakože jak to bylo produčně zmáklý, jak to odsejpalo, jak prostě to vypadalo dobře, lidi jak tam reagovali a z toho turnaje jsem byl fakt nadšený, protože člověk už je taky trošku jako rozmazaný z těch velkých turnajů, prostě Oktagony, KSVčka a pak trošku jako kouká s nějakým despektem na třeba nějaký menší turnaj, který jako dřív jako zažíval, tak jako o to člověk neměl nějak moc velký očekávání, a když jsem přišel, jsem říkal, tohle je Valu, to je pecka, to jako fakt mě to bavilo. No ještě to jedou jakože na ty domácí bojovníky, jo, takže no. Tam ta atmosféra nevadne, jo, tam je to prostě jako Bengal od začátku do konce a to je super. Mě to baví hrozně taky, že to Fusion nebo PML, nebo ty menší turnaje, ty to jedou přes ty domácí bojovníky a případný ty mladý talenty nebo nějaký návrat, tak je to jako super. Dobrý, určitě. Vaše spolupráce teda s Michalem skončila už? Nějakou? Už před nějakou dobou jsme se rozešli, jakože jsme si řekli, že asi bude lepší, když každý půjde svou cestou, že to úplně nefungovalo. My jsme tam měli Mavara právě na podcastu a třeba po tom, co se stalo, má taky zavřený dveře u tebe v gymu? Jo, já si myslím, že nějakou dobu on vlastně u nás byl, když začal s MMA a myslím, vždycky se mě jakoby někdo třeba ptá, jak to jako funguje v rámci toho, jestli mám nějaké, já nevím, kodex chování, nebo něco takového. Já vždycky říkám, že to spíš o tom, že přitáváš podobný typ lidí, jako seš ty. Znamená, kolem mě se staví nějaký určitý typ lidí, na ně se nabolou další a tak nějak mentálně jsme si myslím jako podobní, že máme nějak podobné ambice, podobné cíle, podobné vzorce chování. A ten Tadeáš prostě byť u nás nějakou dobu byl, tak úplně prostě nikdy nezapadal. Byl trošku jako má nějaký svoje věci a tak tam jsme se taky nějak tak jako rozloučili, že každý šel svojí cestou, takže. OK, protože že na scéně je spousta lidí, kteří třeba mohli províst jakoby horší věci, ale takže tam jde spíš jako vyloženě o to chování v tom gymu a o to chování toho člověka? A tak já si myslím, že to celkově, že to nějaké to, co třeba bylo vidět jako někde veřejně, jako odrastové člověk třeba funguje i normálně a jsou lidi, kteří samozřejmě můžeš mít nějaký přešláp, ale jde o to mít nějakou sebereflexi, říct si, ale jako jsem idiot, posral jsem to, jo, tomu, že to se může stát každému, ale jde o to spíš možná následný, jako jak se k tomu člověk postaví, jak to vysvětlí a tak. A já třeba nechci hodnotit tu konkrétní situaci, o který se už jako se o tom mluvilo xkrát, vlastně jako nevím to pozadí, nevím přesně, jak to bylo, ale spíš jde o to, jak se k tomu člověk následně postaví. OK. Další věc, kterou jsem chtěl probírat, je potom jsou rukavice v UFC, kdy jsme zase viděli v zápase Gaethje versus Holloway, iPoky.
jaký je váš názor na tohle vlastně, protože v oktagonu jsou trošku jiný, že jo? Rukavice. No, oni hlavně budou měnit. Budou měnit už teďka. Budou už od 302. A právě tam mají i navíc polštářek, že bude víc vohlá ta ruka, jako klasický takový ty bambulový. Aha. No. A myslím si, že to bude vodosvíc třeba vyhovovat na grappling. My jsme to teď řešili v oktagonu, že se měnějí, budou měnit rukavice taky. A tam je prostě obrovský problém, proto si ty kluci ty rukavice vlastně točej, že oni jsou hodně tuhý, ty ruce vlastně zůstávají, jako když jsi ještě zvyklý ve velkých rukavicích trénovat, tak prostě tam nemáš tu ruku zavřenou. Takže to problém, oni mění tu, já jsem je neměl na rukou, vůbec nevím, jak to jako, jestli to je fakt hodně vohlý, jak to bude fungovat, ale je to určitě skvělá věc, protože ty iPoky jsou obrovský problém. A teď jako si šáhnu sám jako na vlastní svědomí, jako nás rozhodčí, že spousta rozhodčích to nechává. Já třeba furt v tom zápase ty lidi upozorňuji, ale spousta rozhodčích to nechává bejt a to není nic, že by to chtěli dělat, ale prostě jsou zvyklí bránit, že šahají proti těm úderům a pak si prostě na ty iPoky nabíhají. Takže jakákoliv změna k tomu, aby se to nedělo, to znamená vybavením, je určitě perfektní věc. Já jsem za to rád. A k tomu jako dodám, že tam je ještě jedna věc, krom toho, že samozřejmě překvapuje, že UFC prostě má v podstatě jako nejlevnější rukavice, úplně rovný, plochý. Ale druhá věc je to, že v UFC extrémně hlídají to, že na ty rukavice nesmíte před zápasem šáhnout. Na rovinu před jakýmkoliv jiným turnajem dostaneme rukavice v šatně, různě si to ohybáme. No, obiješ si to trošku. Prostě ohneme si, zabalíme si, aby skáče prostě se na to. Aby ty rukavice trošku změkly, povolily a pak tomu bojovníkovi nedalo práci vlastně dát ruku v pěst, protože ono samozřejmě to bojovníka unavuje třeba, když musí prostě silou jakoby mačkat tu ruku, aby ji vůbec dal v pěst, kde trošku se snažíme ty rukavice uvolnit. A třeba v té Americe tohle absolutně nejde. Tam prostě tam je komisař, tam je s váma v šatně prostě kej šerif s plaskou, prostě zástupci atletické komise a vy na ty rukavice nemůžete šáhnout. Já jako vím, že třeba to bylo třeba i v Kanadě, třeba s Pavlou Kladěvou zase, tam bylo, to bylo obdobný. A tam mám Katman, jí se nevešlo v tejpech prst do té rukavice. A ten Katman musel potají, jako, aby na něj komisař neviděl to roztahovat, protože jako je to vlastně jako zakázaný, jako s těma rukavicama jakkoliv manipulovat. Hmm. To znamená i ty jako plochý rukavice, které by se ještě dali tak nějak jako změkčit, aby fungovaly normálně, jak to vlastně ani nejde. To je zajímavý, protože jako by, co vždycky vidím v šatnách, co se děje s těma rukavicema, tak vždycky z automa spůjčovny prostě dovolí si to no, všechno. Ale ty věcičky jsou teda fakt těžký ohnout. No. Jo? Jako, oni jsou teda mi přijde kvalitní, že třeba já v nich trénuju a vůbec se neničí, nevidím na nich jako vůbec opotřebení, ale do teď tě nevohnu, no. Teď chodím za chle. No, my jsme to řešili právě i na oktagonu v Německu, protože mi oktagon to dodržuje a ty komisaře už má taky, vlastně ve všech šatnách, u všech bojovníků furt s nima jsou, ale třeba v Německu to fakt dodržovali striktně, že za mnou normálně přišli, protože měli problém s rukavicema, že přesně nemohli zavřít něco a normálně to zakázali. Tak pak jsme to jako museli řešit, já jsem na to musel jsem tam zajít osobně a dát povolení k tomu, aby vlastně mohl si tu rukavice ohnutý, protože měli tam dokonce byly nějak delší nebo kratší, nevím, ale fakt jako měli problém vůbec zavřít ruku a potřebovali prostě jako ohnout, že už jako to taky natvrdo hlídají, no, ale víš jak, jo, pak je to fakt přesně, jako působí to tyhle ty problémy. Protože ale jediná věc vlastně, kdy potřebuješ ty ruce narovnaný, tak je kryt, ne? Jakože v grapplingu taky většinou všechno chytáš ohlýma prstama. Je to tak, jako za mě prostě ty rukavy se měly být varovaný, aby ta ruka byla takhle ty prsty přirozeně a člověk si potom co nejbuď jako natáhne nebo skrčí a nemělo by mu to dát hlavně práci nějakou námahu. A když člověk musí násilím ještě mačkat tu ruku, tak samozřejmě předloktí jako namáháš, ta ruka se i unavuje rychleji a samozřejmě logicky. Prostě proti očím by to zakázaný, tak prostě reflexivně se to stává neustále. No. Ještě jedna věc, jsme se bavili o tom Tadlánkovi a PML. On tady u nás mluvil o tvrdosti sparingu a že vlastně vůbec nespárou do hlavy, že jdou tvrdý drill do těla. Jaký je tvůj postoj vlastně vůči tady tomuhle, že nedostávat nebo dostávat co nejméně těch otřesů a nějakých mikrotrauma do té hlavy? Je to takový jako asi věčný dilema, jak tomu vlastně přistupovat k tomu tréninku. Já to řeším jako téměř neustále, jak vlastně děláme různé formy sparingu. A jako sparing je vždycky prostě jenom přiblížení se zápasu. Prostě ta zkušenost zápasová je prostě neoddiskutovatelná, proto samozřejmě ty zkušenosti je rozdíl mezi bojovníkem, který má 3 zápasy, který jich má 10, který jich má 30, protože ten sparring nikdy nenahradí ten plnohodnotný zápas. Ten stres kolem, všechno a i tu tvrdost. A takže ten sparring je vždycky jenom přiblížení. A jde do jaký míry se přiblížit té tvrdosti toho sparringu bez toho, aby se riskovali nějaký vážný zranění. Takže my se s tím samozřejmě jako taky hrajeme. Máme třeba někdy sparringy máme velkých rukavicích, kde snažím se kluky instruovat k tomu, aby se nebáli v těch velkých rukavicích boxovat úplně třeba tvrdě. Potom zase sparring v bambulích, tak zase samozřejmě to musí být trošku jako lehčí, techničtější. Máme sparingy
třeba nějaký různý tři typy sparingu. Ve velkých rukavicích helma, kde by to mělo jako nejtvrdší, pak v bambulí helma, kde člověk může víc zápasy, víc grapplit, může to být ještě tvrdší sparing, ale není to 100%, to třeba nějakých 70-80%. Tvrdý wrestling a lehký vlhčí postoj. A pak jedu třeba i sparingy, kde jedeme bez helem, protože zase ta helma taky některé věci trošku limituje, omezuje, i vidění, i nějaký úhyby nefungují třeba tak přesně. Tady třeba bambulí bez helem, ale zase i ty kluky údery rukama na 50%. Mm-hmm. A pak už to samozřejmě o tom, jestli ty kluci jsou prostě natolik rozumný, aby to opravdu dodržovali, ale musím zaklepat, takže těch zraní jako ze sparingu u nás jako nevybavu si, že by po nějaký vážný zraní se stávaly pravidelně, určitě ne. Jako jednou za čas samozřejmě to stane, není to, nejsou to kuželky, ale snažím se ty zraní co nejvíce eliminovat. A ty sám nějak jako snažíš se nějak korigovat ty sparingy, protože třeba Melon nám říkal, že když byl s Hamzatem, takže snad ty jsi tam byl a něco si zařval, že dobře, Melon, a pak ho Hamzat strašně zmátil. To bylo tenkrát, já vlastně se snažím, když to dáš, mi to čas dovolil jako jezdit se svýma klukama i na nějaký kempy do zahraničí, takže jsem ať už třeba do Ankosu, když nás tam třeba Michal Martínek s Milošem, s Karlosem, a byl jsem tenkrát vlastně s Milošem a s Michalem. A Michalem a přemýšlím, jestli ještě někdo tam byl, Andrej Sraška možná tam byl. Matěj Peňáz možná až? Ne, tam ještě tenkrát nebyl. Tak já jsem měl právě s nima. S tím, že já prostě koukám na ty sparingy, pak to nějak řešíme. Vidím tam, jak se kluci jako vedou ve srovnání s těma klukama. A tam byl zrovna sparing jako Miloše s Kamzatem a vedle mě byl ten Andreas, to je ten hlavní trenér All Stars. A nějak se tam zaklesli u pletiva a ten Andreas na mě takhle bokem. Teďka ho hodí. A já říkám, ne, nehodí. Andreas, hodí ho. Já říkám, ne, nehodí. Říkám, on to Miloš odbránil, nehodilo ten Kamzat. A já úplně jak jsem se měl takovou tu radost, taky ten hec, super, ty vole. Kamzat se na mě podíval a skončil do toho Miloše, který mi asi tenkrát nepoděkoval. Říkám, že to si už nemluvím. Taková to bezprostřední radost samozřejmě, že vlastně jako... Je těžký udržet ty emoce prostě v té chvíli. A jak se týká s Melounem, jak to vypadá potom? Tak my bojujeme o to, aby prostě měl zápas v Edenu. Takže tlačím na Ondru všema způsobama, aby mu ten zápas v Edenu dal. V podstatě máme jako nějak dohodlýho soupeře. Aha. Krátce ryší termín. Aha, okay. Takže Ondro. A Terko, jak to vypadá teďka s tebou? Ty jsi měla trošku delší odmlku, jenom si prosím natočit ten mikrofon ještě přímo, ať mluvíš. Tak, yes. Děkuji. No já měla poměrně dlouhou pauzu, já jako celkově plánovala zápasy teď v UFCčku míň. Mám hodně času a zranění jsou nemilá věc, bohužel se mi staly i bez toho zápasu a vlastně docela krátce po zápase a vlastně až doteď jsem byla mimo. Trénovala jsem buď to minimálně, nebo teď ke konci vůbec, když jsem to řešila úplně nejvíc. A konečně se mi podařilo dostat se zpátky, teď vlastně se vracím už do full tréninku po 3/4 roce, dlouhá doba, to je doma deprese. Co děláš takhle, když netrénuješ? Říkám deprese. To říkali Matěj Peňáze. A radí prásu hraje hry. Asi tak, no, hry, psi, tím to končí. Ale chtěla bych září v Francii, což by byla paráda, vlastně mám to blízko, žádný jetlag a bylo by to Evropa, což je super, ale bude asi trošku těžší se tam dostat, protože evropských zápasníků je hodně a evropský turnament jednou, dvakrát za rok, takže to je taky takový napřed, ale věřím tomu, že se to povede, mám výborný management a... Je to i takový jako relativně blízko, že když vyloženě by se někdo chtěl přiletět, podívat, tak může. Není to tak nedostupný, jako když je to až za oceánem. Když jste něco ještě dodat, André? Já jsem právě říkal ještě s managementem, že máme trošku výhodu v tom a v tomhle tom prostě ta role toho managementu je neodiskutovatelná. Myslím si, že André, že jo, jako skvělý management. A právě jako některý věci, ale stačí. Ne, ale to jsou věci prostě, které třeba z UFC prostě ty už nejednají s jednotlivcem a ty prostě mají nějaký svoje manažery z nějakých těch velkých managementů a s těma jednají. Oni nemůžou jednat s tisíce lidma, oni mají prostě zástup nějaký management. Tomu nic jednotlivcem a řešit nic nebudu. A my zaplať pánbůh jsme vlastně, nebo Tereza má podepsanou Ferreseno Management a konkrétně zástupce pro Evropu, což je shodou okolností vlastně člověk, který přitáhl Iliu Topuriu do UFC a jeho manažer, to znamená, má aktuálního šampiona a vlastně i doteď fungoval naprosto skvěle, krom toho, že jako nám pomáhá i s přípravou, s kempama a podobně, tak i manažersky řekli jsme si, ale chtěli se zápas v květnu, tak většinou to v tom květnu bylo.
pro případ a jako říká, že by to mělo klapnout, že by byla v Paříži, což by byla samozřejmě pecka, protože samozřejmě každý evropský UFC turnaj je velká událost a bylo by to, a samozřejmě z těch věcí se jako jetlag a fanoušci případný, jako by to byla výhoda. Takže. Já jsem chtěla dvakrát vlastně zápasit v Apexu, když jsem tam nastoupila tak jako pohodička, ať nemám lidi, stres. Nakonec jsem zjistila, že mi to asi nevyhovuje. Je to větší stres, je tam ticho, je to nepříjemný. A takhle vlastně budu poprý před lidma a bude to ještě Evropa, takže za mě je to úplně top. A když nic neděláš, to znamená, že fakt jako nic neděláš, nebo v silovku jezdíš, běhy? Jako tak... silovku vlastně to jedu furt, to, i kdyby jsem podle mě byla úplně kripl, tak mě silový trenér donutí tam přijít a jenom takhle cvičit krk. Ale vlastně dělala jsem třeba jednou denně, jsem dělala prostě trénink, to, co mi to zranění dovolilo, záleželo hodně, bylo to dost omezený. Pak jsem vlastně 2 měsíce byla úplně mimo. A takže vůbec, to prostě vůbec jsem nemohla, no. Takže to je PlayStation prostě. Ne, to nemám ráda, jako čistě počítač a docela jsem si odpočinul od venčení, jako je to docela pohod. Ty psi jenom pomazli, když je venčí někdo jiný. Venčí přítel, jo, jsem se nemazlila. Celý den hrála, jedla. Slídla smetanu. Hele, mě teď došlo vlastně, když to říkáš, že... Ty jsi vlastně zápasila v koroně, takže ty jsi vůbec nezápasila před lidmi. Já jsem začala vědu, bez lidí. Ne? Bez lidí úplně, víc, no. Já začala úplně bez lidí. No, právě, že vlastně všechny ty undergroundy si odjezdila. A ten vlastně poslední byli... už byl s lidma v Brně, myslím, jo, s pár lidma. Jo, je to možný, no, bylo tolik, že už to má pomotený, ale víš, že jsi vlastně zápasila před, bez lidí. Vyklad zápasy v tělocvičně, no. Takže bylo víc než na ligách, jako. A ještě jedna věc teda před tím turnajem. Propagace bojovníků, kterou často Ondra řeší. Tlačíš nějak do svých zápasníků nebo snažíš se nějak pušovat k tomu, aby když jsou profíci, tak aby se nějak promovali? A teda zatlačíme do svých bojovníků, aby se nějak promovali. Když máš jako to ještě prostor. Jsem tlačena velice. Prostě správně, určitě, musíš tlačit do bojovníků. Ne, je to jako potřeba určitě, ale zase je to o tom, že někomu to prostě sedí a někomu to nesedí. Někdo se umí dobře prodat, někdo se umí prodat hůř. S něčím tomu bojovníkovi můžeš pomoct, s něčím jako úplně taky ne. A zase, když to někdy dělá hodně na sílu, tak je to často vidět. Jo? Ale a je to nepřirozený a ty fanoušky to stejně jako nepřitáhne. No? Ale třeba Tereza, tý to úplně nesedí, nějaká se propagace, ale já se jí snažím tomu tlačit. I skrze taky ty věci, jako jsou třeba to, že ráda hraje hry. A říkám, ale spousta lidí, který prostě má k tomuhle blízko. Je spousta firem, který má třeba blízko tady tomu hernímu průmyslu a to je třeba to bude sílovka. Souhlas, no. Takže jak to vypadá? Jakože denně jedna zpráva, tři denně něco? No, je to dost podobný. Já vidím Andreja v gymu a vezmu to oblouk. Jako mi to uvědomí, sakra, já nedala příspěvek, takže Andreja vyhru. My se vždycky vidíme, jenom když nám nějaký příspěvek, takže jednou za 3 týdny se vždycky vidíme. Takže to je trošku to, jo. Je to diktatura prostě v tomhle tom. Je to diktatura, jak já nemůžu být diktátor, jako furt jako každý z těch bojovníků jedno velký ego a prostě musí si tak nějak pracovat individuálně, ale snažím se jim pomáhat, co mi síly stačí. A pak něco nikdo přidám, spokojená jsem a začne mě pičovat za jídlo. Nikdo si poradit dá, nikdo nedá, no. To je taková jedna velká školka, že, pro tebe, jakoby. No, to je vysoká škola. Ne, tak samozřejmě tohle to asi nejtěžší na tom sportu, samozřejmě, jako pro mě, jako mám tam 25 prostě maximálně velkých egomaniak, který prostě každý z nich si myslí, že prostě je nejlepší na světě a všechno ví nejlíp na světě a člověk tam musí ukočírovat, aby to fungovalo, no, aby samozřejmě, že kolikrát ty lidi, jestli jakoby něco mám, jako, tak si myslím, že mám už nějaký trošku nadhled a přehled a už ten sport, v tom sportu jsem prostě desítky let vlastně a myslím, že jim můžu kolikrát jako poradit líp, než oni z toho svýho úzkýho pohledu třeba vidějí, no, tak tohle to musí chápat, že jim můžu v tomhle tom pomoct. OK, super. Jak se vám líbila ta karta včerejší? Za mě teda jedna z nejlepších, možná jako nejlepší karta, kterou jsem kdy v životě viděl. Velko, byla úžasná ta karta, byla úžasná. Samozřejmě pro nás s tím finishem toho Jirky a tím finishem prostě na té hlavní kartě jako masakr. Jako masakr. Já jsem říkal, jako ta karta už jako, když byla napsaná, to prostě slibovala, jako, že to bude skvělý turnaj. Mm-hmm. Ale to se přečilo, jako to, co člověk o tom mohl čekat, to, co se tam jako dělo za věci. Mm-hmm. To je, jako, bylo něco neuvěřitelného, ať už já nevím, Holloway, prostě ten Jirka samozřejmě, jako hlavní zápas, jako prostě každý zápas prostě něčím byl úplně speciální. A jako já jsem byl nadšený, já jsem to komentoval na nově a říkám, ty vole, to je za odměnu komentovat něco takového, to já za to snad ani nechci peníze,
pak jsem teda vzal zpátky samozřejmě. ale jako hned tohle to bylo fakt hodně, toho člověka prostě baví na to koukat a úplně má radost toho sportu. Já jsem poprvé viděla zápas, kde byl někdo skoro třikrát ukončený. Ano. Vejli. Pozorala i ta Jan, že jo? Ta Jan byla uškrcená, pak jí dobila, to měl rozhodčí stopnout, nechal to bejt. A ona se zberkala teda. Tak tvrdý, pevný krk, že vlastně to tam. Jsem se říkal, já nevím, jestli Pavel na to třeba odpoví, ale ona vlastně jako byla de facto jako uškrcená, byla v bezvědomí. A vlastně probrala se tím, jak to pustila, byl konec kola. A taková jako situace jako zvláštní, ona se probírala, vlastně se probrala na tom konci kola. Jako už bylo evidentní, že usnula. Aha. Vlastně jak tomu jako přistoupil jako spolu do toho rozhodčího. To je na tom ringovém rozhodčím. Protože vlastně to není ukončení bezvědomí nebo knockout, není ukončený zápas. Vždycky to ukončí rozhodčí. Takže to na posouzení tohle, to se stalo Ivanu Bichungerovi ve Švédsku tenkrát, kdy zápasil s Korásánem a frér uškrtil 3 sekundy před koncem do bezvědomí a to skončila, tedy Rena, oni to vyhlašovali a ten jako protestovali, oni že v žádném případě, že to vyhlásili, a když je vyhlašovali, tak jim omdlel znova. Tak to dojelo. Zvadnul. No a že jako Ivan prohrál zápas přesně tím způsobem, že frajera vypnul, ale rozhodčí to neukončil. Mně se třeba tohle stalo první můj zápas. Že se usla? V druhém kole mi usla na gilotinu, byl konec kola, tak mi spadla. No. Nazhodila se, dobrý. Třetí kolo, konec kola, klepla mi, byl konec kola, rozhodčí to nechal, tak nechám jí do konce. Můj jediný neukončený zápas se ho pamatuje. Já tam nastrana dvakrát jsem jí ukončila, ty vole. Hele, ale ten Rakýš tam klepal, ne? Nekoukal jsi na to? Ne. Já jsem si nevěděl, že by klepal. Myslím si, že jo, že to je jedno. Ale každopádně jo, Je to na rozhodčím, jak on to posoudí, jak on to vidí a pokud to neukončí jako vyloženě, tak... Je pravda, že jak říkáš, jako zápas ukončuje rozhodčí, říkáte nám to po každý v šatně a je to tak. A ona vlastně ještě ukazovala, jako, že palec nahoru asi 2 sekundy předtím, jakože v pohodě a 2 sekundy potom už spala, ale jako rozhodčí to neukončilo, to je pravda. Tak když mluvíš o tom ukončení, tak jak jsi měl sazeno, ty jsi to viděl ten tiket na Maxe Holové, že hraje na body. Tak já bych začal vlastně, jako trefe, jo? A já říkám, brach mi, hele, bude to na body, že to na body. Tak jenom vidím v tom svolným záběr, jak Udár dělá. Takhle. Já jsem ti to komentoval, že to nasere sekundu před, no. Ale jako neuvěřitelný, to je prostě frér, jako vyhraný zápas vlastně. A stejně, 10 sekund prostě před koncem, toho pojedu rozdávám vzhody ve středu, toho, a ještě ho vypne sekundu před tohle. Jako, tak šli přesně o ten titul, tak ještě na konci dali pořádnou bitku. Ale to bylo buď a nebo, no, protože to tam do toho prostě padali, vole. Ale víš, máš vyhraný zápas, jako nemusíš to dělat. BMF prostě, BMF, ale. A to je fakt, jako za tohle se to BMF jako zaslouží, prostě tohle to je BMF, když tohle to prostě udělá. Nehráš taktickou výhru, ale prostě uděláš tady to. Hele, proto ty lidi tak milujou, proto milujou ty fanoušci, proto milujou Procházku, protože to jsou fréři, on je tak naučený z Japonska, že tam prostě, když bylo poučení, tak tam přišel ta Sakakibara a říkal, hlavně nezajímá jako bodová výhra. Klidně prohrajte a klidně prohrajte 10x za sebou, ale prostě nechte tam všechno. Jo, a ty fréři to takhle mají, že tam netaktizují. Jo? Je to třeba pro tebe, nebo pro tebe jako pro kouče, to musí být šílený, když máš takovýhleho frajera v rohu, pro toho Jaru s tím Karáčem to je šílený. To musí mít nervy na trasu, ale prostě ty lidi ho milujou, že jo, za tohleto. Všichni ho milujeme za tohleto. Všichni tamhle ztratíme 10 kilo, vypotíme, ale ta výhra je o to krásnější. Tak. Ale to taky o těch zápasových zkušenostech, o té fázi kariéry. On taky ten Max Holloway je vlastně ve fázi kariéry, kde on vlastně už jako federový titul nedostane, už 3x prohrál s Volkanovským a už vlastně dělá jenom tyhle velké zápasy, prostě zajímavé zápasy pro lidi a může si dovolit tady to. Už to není o tom, už to není takový to, že každý zápas je kariérní, výhra prohrá, to už vlastně na tom nezáleží. Jo, to, že udělá pecka zápas, ty lidi ho milujou a už je to jedno. Jo. Pak se člověk, když je třeba na začátku kariéry jako Terka, tak samozřejmě tam už jako ten zápas není tak sledovaný, to znamená, kdyby tam udělala něco takového, wow, tak to ty lidi jako neuvidí, ale bude tam mít třeba tu prohru kvůli tomu, že udělá nějakou zbytečnou chybu. A druhá věc je samozřejmě i to, že prostě to jsem chtěl říct. No, ano, to je ten spárek. A Branek říká vysilenou. A Terka v příštím zápase na konci. No, je to jak říkáš. Ne, je to hodně zkušenosti, že prostě za těch 30 zápasů, nebo kolik Jiřina má, prostě už se jako trošku zná víc, co si může dovolit. A ta třeba v tom zápase bylo přesně vidět, že on jako se vlastně rozhodl, že tu přední nohu obětuje a za tu cenu, že ho trefí. Že on prostě vidět, že ho trefí a tam to přesně bylo vidět a první třeba půlka nebo ty 3 minuty toho zápasu jako byly jako v rukou jako Rakyče, tam trefoval ty calf kicky, trefoval i lepší údery a Jirka se nemohl chytnout. A pak najednou, nevím, koliká to
byla minuta, prostě trefil dobrý úder, otřásl ním a najednou se dostal do toho zápasu. Aha. A je za cenu toho, že měl rozkopanou nohu, už se do toho zápasu dostal a věděl, že už ho má, že už byl prostě v taký té roli toho lovce, který jde po něm a věděl, že mu stačí trefit ještě jeden, dva, tři údery a prostě se střelí. Jo. Aha. A podle mě prostě tu nohu jako vědomě obětoval, že ani nešel do toho s tím, že to bude nějak krejt třeba nebo uhybat, ale prostě šel do toho s tím, že ho prostě jde trefit, že ho sestřelit a věděl, jestli to může dovolit. Aha. Ještě za mě tenhle ten gala večer byl oslava ženského MMA, protože ty ženský zápasy, to bylo něco neskutečného. Souhlasíte se mnou? Ale určitě to necháme na terce, ty ženský zápasy, ale já bych jako řekl k tomu zápasu tý Holm, která vlastně tyjo, mě bylo úplně líto, jako jo, protože ta holka se snažila dělat všechno dobře, byla úplně nabuzená, to já jsem jak tam lítala po té kleci na začátku, všim si z toho. Jo. Jako, úplně neuvěřit, takhle jsem nikdy neviděl. Ona po každý, no. Až takhle jako extrémně. Já vždycky, no. Protože neviděl, proč byl první zápas, co si koukala. Tak koukala jsem nápas rundou, tak to se... Ty ženský zápas nekoukáš. Ty se prozradil. No, propálili, ale jakože až takhle byla fakt nabuzená. A vůbec se neškrtla teda, jako to byl masakr. Ale teda jako Harrison je bestie, jako když se na ní kouknete, já vůbec nechápu, že udělá 6-1, to je, nezávidím těm, co jsou 6-1, teď bych byla trochu zklamaná, kdyby jí byla. Jak tu holku, ten biceps tam. Co biceps tady, všechno. Jako na tom vážení, tam jako kdyby si jí odřízli hlavu, tak tam já to musím dát svojí frajer prostě, to je, se říkal, to není možný. Já viděl z PFL nějakou fotku, když odcházela z klece, takový záda, říkám, to je jako nevěřitelné. To vážení jako na to ještě raní. Já jsem říkal, to jako normálně, fakt kdyby odřízli hlavu, to je frajer, to není možný to jako. A kdy myslíte si, že ten bonus 300 000 dolarů ovlivnil ty výkony? Myslím si, že určitě, že hodně, třeba Bailey bylo, mi přišlo, že ta to chtěla, ne spíš kvůli těm penězům, ale spíš, že to byl velký turnaj a po několikátý už obhajovala a vždycky ukončovala, byla extrémně dominantní až vlastně na zápasy s Rose, tak si myslím, že spíš než ty peníze, tak jí ovlivnilo to, že prostě jí to asi možná jako nabudilo moc a přehnala to a ta teda třetí kolo měla hodně co dělat. A tebe by to ovlivnilo, kdyby byl takovýhle bonus? Jakože fakt bys do toho šlápla jinak? Já je nevyhrávám, takže ono to je. Já to by řekni ty, jako, reálně jako nakoliv, jako, už jsem pár let jako nezápasil, tak jak reálně člověk dokáže jako myslet, jako v tom mám třeba něco chycenýho. 300 000, já jako člověk takhle jako vnímá. Spíš jako třeba lezu v postoji, nebudu to házet, budu se prostě štípat, jak to dělá gejči. Hele, ale zase jako... Já si myslím, že takhle člověk asi nepřemýšlí v tom. Jako v té kleci, fakt ne. Párkrát mě to mrzelo jako po zápase. Neřeš, tam prostě jdeš vyhrát, jdeš prostě jako udělat maximum pro výhru a neřeš, že za to dostaneš 300 000 nebo 3 000, jakože to asi... Podle mě jako spousta lidí takových těch, jako třeba... Typ Míry Brože, že jo? Že prostě takovýhle typci, co často házejí, nebo to si můžu rozhodnout, ale zkusím to teďka. A to máš jako nastavený už jako před zápasem, do toho zápasu s tím jdeš udělat zápas a jako jdeš se poštípat a nebudeš taktizovat, ale podle mě v průběhu to jako takhle ne. Hele, jestli řešíš peníze v průběhu zápasu, tak já si myslím, že nevyhraješ. Ale před zápasem myslím, víš, že si řeknu, hele, prostě pojďme, třeba kdyby věděla, že 300 000 jako výkon večera, že jsme se domluvila s Andrem, pojďme to udělat tak, klidně pojďme udělat jako, aby tam bylo červený políčko, nebudeme takhle přemýšlet nad tím nad výsledkem, ale prostě uděláme výkon. Ne. Já mám ráda ty zelený políčka. Prosím, a ne, jako bylo by blbost jako v téhle části vlastně kariéry, kdy já potřebuju se v tom UFCčku prosadit a podepsat znovu a mít lepší platové podmínky a všechno, tak by byla... Asi blbost jako riskovat ten zápas. No. Jako na jednu stranu potřebuji atraktivní zápasy, podepsat všechno, být vidět. Na druhou stranu tam nemůžu mít jako tři červený políčka, jo? Ve čtyřech zápasech to by zase nevyplatilo. To je game changer, jo? To je game changer. Jako sedmička na účtě, jsme ale že doma dva roky možná. No a tak to stejně dostane ten, co vyhraje, že jo? Takže. No výkon, i za to, ne? I za zápas večera. To dostanou oba, ne? To dostanou myslím oba dva, no. Jo. Že myslím, že Gaethje dostal taky 300 000 a to si lehl v poslední vteřině. Chudák, ty jo. Se poslední člověk lehne, ale si docela rád. ale zase to bere tak, jakože je to jako obrovský zkaz, protože si myslím, že těch zápasů, který si to zasloužili, tam ten López třeba, že jo. Jako, toho mi bylo trochu líto. A to, že to dali třeba tomu Jirkovi, tak je prostě jasný vzkaz, jak je to bylo sledovaný, jak ten kluk prostě tam má hype. Vždycky to pomůže. Že opravdu prostě ho chtěj, jeho valej, je zajímavý pro ně, protože opravdu mohl to dostat López, mohl to dostat x lidí, a ne ten Jirka a jako no, a má. Tak to projedeme od začátku potom.
Můžeš, Andre. Promiň. Skáču řeči. Ne, jako podle mě taky ten úzus je, když budou prostě dva knockouty, tak asi knockout večera spíš dostane ten, kdo je vejš na té kartě, že když to bude titulák, tak prostě to dostane z toho tituláku a ne někdo na prelims. Si myslím, že taková jako přirozená hierarchie, že tak asi jako bude. No. Pravda, no. Když vlastně víceméně by to bylo lepší, protože ti zápasníci na té hlavní kartě mají už jako dost peněz za ty zápasy. No, to už nikoho nezajímá. No, ale a sledovali jste tu kauzu, jak tam ten novinář z toho Bloody Elbows jako nachytal toho Jiřinu u té haly někdy ve dvě ráno, nebo v jednu ráno. No, ale on šel nějaký novinář, bylo to dával to na Twitter, že jel někdy v jednu ráno, ale před turnajem, jako, a tam vzdál si Jirka Procházka, ale před halou tým přijímal energii, že jo, jako. tam chtěli za ním jít lidi, si s nimi fotit, jako, a báli se za ním jít. To bylo jim jako přišel, co tady dělá, a on jako, že asi hodinu tam přistál. Jako den zápasu. Dobre, jo, no. Tak to dávali na Bloody Elbows, jakože to bylo jako v den zápasu ve 12 v jednu ráno. No, tak máš, tak jo, že fakt jako ráno, tak jako vyjdu ven na zahradu, prostě chci to sluníčko jako trošku nasát, že mi to nabije energii a někdo to má prostě takhle. To je pro toho vlastně milé Bisping, že jo? Bisping byl, když byl v Arábii, tak šel někdy ve dvě ráno do fitka, protože měl nějaký ten a jediný člověk, který tam byl, tak Jirka Procházka tam stínoval s těma. A protože jako, co tady děláš, ono to je normální, mám takhle. Víš, takže od té doby ho miluješ, aby Bisping. Vlastně od týhletý, od těch jeho jako specifikama, že jo. A tak první zápas. Davidson Figueiredo versus Cody Garbrandt. Jak se vám tohle to líbilo? No. A řeknu to předu, já jsem prelims neviděl. Ne. Já jsem viděl jenom Kylu, hlavní kartu, Jirku. A no. Já Garbrandta viděl, já jsem hrozně fanděl, mám ho rád. A hrozně opatrný první kolo, a jako překvapivě na mě, kde Garbrandt ještě jako nějakým způsobem stíhal a ve druhém kole už vlastně ho vyřešil, tak jako vyřešil a jako obrovská devíza ten frér, jako co porazil toho Garbrandta, nebo je nebezpečný, šel o titul, že jo? A nebo je to šampion vlastně bývalý dokonce. Šampion už blbnu. No, zase první zápas jsi ho viděl, ne? Ne, viděl jsem právě ten zápas titulový právě, no, ale jenom jsem si to neuvědomil, ale jako masakr, no, je fakt dobrý teda, jako ten Garbrandt dělal věci dobře, ale tady nestíhal. Mm. Za mě už Cody je bohužel za Zenitem, on byl hodně rychle vlastně na vrcholu, nějakých, já nevím, 26 měl titul, nebo tak nějak, měl fakt brzo, asi deal, ale měl brzo a pak myslím, že jako ušel z kopce, no. A jestli měl od té doby, já nevím, jednu výhru, nebo snad žádnou výhru po tom, co nějak padnul. Vyhrál si dvakrát. Dvakrát. Hmm. Ale za mě jako prostě už bohužel nemá na tu novou éru. Jo, určitě. On je šampion té staré éry, no. My jsme trošku na něj podepsali ty zápasy Dalašovem, že jo, těžký, jako, že prostě to na tom bojovníkovi trošku zanechá nějaký stopy. No. Zároveň, že jo, Dalašov byl v té době na strojích nebo nějakých látkách. Na EPU. Proto dostali 4 roky, no, že byl na EPU. Takže tady asi výsledek jako dal se čekat víceméně ten průběh, nebo takhle bychom to takhle typovali, nám vyšly všechny typy, takže už si otvírat dobu dneska. Druhý zápas Bobby Green versus Jim Miller. Jim Miller zápasil na 100, 200 i 300. Neuvěřitelný jako. 19 let ve hře. No i to, co tam snes, jakože jak se bavíme o tom, že některý ty fréři jsou odčarovaný po těch knockoutech a těžkých zápasech, tak samozřejmě to bylo taky na ukončení už, že skoro, a vydržel nesmysl. Miller vypadal, jak kdyby ho přejel parní válec po tom zápase. Jak kdyby spadl mlátička na brambory, no, vypadal po zápase. Ale to bych věku vlastně na zápasnický věk je to prostě moc a perfektní výkon. A většinou jako třeba druhý zápas na kartě vůbec nebývá jako takhle sledovaný a třeba v té hale to úplně znělo. Jako. Jo, tak si jsi první zápas dva jako bývalý šampioni. No, to je, no, tak, to je taky druhá věc. Jessica Andráž říkala, že po 8 letech startuje na prelims. Early prelims vlastně ještě. A třeba právě Jim Miller a Bobby Green, to je ten zápas, kdy jsem si říkal, že prostě těch 300 tisíc můžou si říct, hele, přepneme a uděláme výkon večera. Víš, to je ten. Jo, ten neměl se ztratit, přesně tak. A ono to i tak bylo. Jako akorát ten Green, ta jeho technika, boxer, jako to byly takový šlehy, co on dával, jako od pasu, že on to tam prostě, jakože tam byl bez šance, no, jako tam jenom vlastně přežíval. Škrtl, no. Pak je přežíval jenom. A to měl takový stylek Jungwirth, vlastně víceméně ten Jim Miller, takový tlačivej. Takový zatlej, ale jako za mě taky, na to, že to byly první dva zápasy, tak nesmysl. Říkám, to je brutální. No. Jakože už v té chvíli jsem byl nadšený z celého toho večera. To třeba se to nevyšlo, on stovku i dvoustovku vyhrál, ne? Přesně. Škoda neměl. Ale dobojoval i vlastně přes ten konečný tlak. A to je nesmysl, že je tak dlouho ve věstíčku. Je neuvěřitelný. Oni tam říkali, že nechci kecat, že dohromady mají snad 50 zápasů nebo kolik. 67, něco takového. Ale jako ve věstíčku. Jo. Další zápas Jessica Andráž a Marina Rodriguez.
Tak tam vlastně na zemi Andráž dominovala, takedowny brala takhle. To měla jako nulovou takedown defense. V tom postoji byla lepší, ale nicméně přišlo, že teda ránu žádnou neměla. Ta Marina. To vypadalo právě, mě to připadalo to, strašně takový ostrý. Já si pamatuju asi už to třetí kolo, jak už byla jako docela už nemastná, neslaná, ale jako postoj byla rozhodně lepší, pak v tom druhém kole myslím, že ji Andráš nahulila na konci, jo, v druhém. Jo, to jsem si chvíli říkal, to bude mít asi další bonus, to tady bude, ale za mě hezký zápas, stylově grapplerka a postojářka. No. Tohle je ideální dát, pokud nedáte dva postojáře, což samozřejmě je štípaná, tak nedáte dva grapplery, protože pak to bude čistě zem, což na takový kartě jako lidi neocení. No. Jako ta Marina, ale byla extrémně vysoká proti ní. To je ono. To byly jako úplně jiný zápasníci, to jsem taky šoku. Ví někdo, kolik měřil? Já jsem se nekoukal. Podívám se, zda je statistika, kolik měří Marina Rodriguez. Jo. To je nějaká chyba, tady je 66. Není to 6, no to ne. Není to 6. A tak ona ta Andráž je docela malinká, my jsme již v tom institutu potkávali, ale ona byla jako... Ona je maličká. Mě tam se koupil ten split, mě to přišlo, že to prostě bylo jasný. Jakože Andráž? No. A kdo vyhrál to druhý kolo teda? Když se stane to, že ona třeba 3,5 minuty, ta Marina ji trefovala furt z dálky, vyštípala. To se o tom bavilo už minule, jako když je tam knockdown. Tak to většinou... nebyl lockdown, myslím, nebo no, byl tak, takový na půl. Nahulili tam bylo. No, hele, je to se nedá takhle říct od stolu, ten každý zápas je trošku jiný a je to efektivní grappling a efektivní striking. Je to úplně vlastně ten samá devíza, to znamená, když jsi skvělý na zemi a fakt jako tam přecházíš techniky, blíží si finiši, jedna věc a to samý v postoji. Takže to musíš si to umět nějakým způsobem převíst, jo. To jako nejde říct, že byl knockdown, ale jasně si vyhrál 100 kolo, jako nevyhrál, měl bys ho vyhrát, ale pokud tě tam ten frér jako bije a nebo tě prostě na té zemi skoro ukončí, tak jako... To bylo třeba potom se tomu dostane ten zápas, že Charlesa Oliveira, kdy vlastně on, to bylo tuším třetí kolo, ne? Kdy on ho tam za ruky, on ho tam jako celý kolo dominoval, ale on těsně před koncem ho málem uškrtil. A teďka jak to ten zápas budovat, jako prostě on byl těsně před ukončením ten Oliveira, ale celý kolo vlastně dostával jako po hubě, ale nějak ne zásadně, jako neblížilo se tomu ukončení a to je podle mě strašně jako těžký. No já proto říkám, že na to není úplně etalon, takhle to je. Prostě to musíš to hrát trošku i na ten svůj pocit, když tam u té kleci sedíš, jak to cítíš. Protože fakt jako jsem viděl fajty na oktagonu takhle z metru a pak se na to koukáš televizi a i když si na to koukáš, že ty kleci jako rozhočí, tak ty televizi to fakt prostě vypadá jinak. Protože se ty zápasy prostě nedají přebudovávat nebo to prostě nejde. Marina Rodriguez má 1,70 m teda. To je menší než já. A rozpětí schválně? Rozpětí, poslal bys rozpětí, ale... Oni jsou všichni menší než ty tady to. Já jsem se koukal a on stejně jako nikdo tam není vyšší než já, jenom jedna z bantamů a rozpětí nemá, myslím, nikdo větší, jenom, nebo ale jedna z bantamů. Vypadalo teda extrémně děsivě, ale ta Andráž. Jo, ona i vždycky v tom institutu chodila jako takhle. Ostatně která vlastně byla v sauně, když jsme dělali váhu a byla fakt třeba o hlavu menší, jako o dost. No bo hodně, ona je fakt malinká. Ale nabitá teda. No to jo, no. Ona měla mega dlouhý ruce. Máš to rozpětí? Potom to řeknem. Jaylen Turner versus Renato Moicano. Tady nastal zajímavý moment v tomhletom zápase, kdy vlastně Jaylen ten zápas více mi vyhrál. Jasně, nechápu vůbec jako to. Já myslím, že dostal takovou bídu od trenérů, protože prostě Freira se střelit úplně na první dobrou. A otočit se, odejít jako. No zase na druhou stranu, jako krom tohohle si ani neškrt. V tom zápase. No, ale prostě tady to byl finish. Jako tam přidali. Že pak samozřejmě jako obrovský odolný soupeř to prostě dokázal pak otočit, ale tohle to bylo jako šílený. No chtěl bonus, chtěl odkráčet prostě efektivně jako od toho, jak padá soupeř. Ale on jako odešel ještě tak jakože na vejlet, víš? No a co bys řekl, André, svým svěřenci, kdyby udělal něco takového? Já nevím, co udělal. Já jsem udělal zpětně, ale jako... Dostal bombu, padnul. A v okamžik, jak mi ji trefil, on fakt ho vypnul, tak jsem otočil, ale odešel. Dost podobně se, jak Michal Kotalík spadl ten soupeř. Fakt jako, jako letěl na záda. Vypadalo to, že... Ale zase je to o tom, prostě, co opakuje prostě Pablo a všichni ostatní, jako zápas ukončuje rozhodčí. Prostě nemůžeš prostě, i kdyby jsi tam měl škrcení a on plácal prostě takhle, dokud tam ten rozhodčí prostě nevleze, tak prostě to drž. Takže se snažím tím svým lidem říct,
říkat, ale to jako radši mu tu ruku zlom, jako to, to prostě je to boj, pro tebe vlastně existenční a dokud ten rozhodčí tam jako ne žádný jako v gymu, jako že on plásne a ty to pustíš. Jo. To je práce zápasit, naše práce je to ukončovat, jo? Protože pak jsou ty dohady, já jsem myslel a říkal a on plácal, neplácal, to nikoho nezajímá. Jo? Že tenkrát byl vlastně v zápase s Vaška Hlota s Christianem Ungvirtem, vlastně on měl vlastně první zápas s tím v oktagonu. Jo, to bylo těch 50 submisí. On tam měl třeba 15 submisí chycených a právě jednou tam měl armbar a to nějak jako plásnul a on nějak povolil a on mi díky tomu utek. Jo, a to je přesně takový to, jsou třeba ti pověstní Brazilci, to říká Brazilian, že oni dělají hodně třeba na grapplingu na jiu-jitsu, že oni prostě jako tak plácnou a člověk je třeba z toho tréninku trošku zvyklý jako nebejt úplně kripl, že mu prostě něco urveš, tak povolíš a oni najednou jako pokračují dál, že jo. Oni stalo ještě schovávají, oni ještě schovávají tu ruku a dělají to jako ty krátký, ty Co stalo vlastně na české scéně, že jo, když šel Šolcík s Těšíkem Michalem? To jsem pískal já. Já jsem to teda neviděl, to bylo tak, že já si myslím, že tam byla ta vteřinka, kdy ten Martin na vteřinu jako na ten zlomek sekundy vypnul, hned naskočil. Jako co, s čím se teda trošku omluvit, tak ten Těšík o tom nevěděl. To viděl to jeho rohoch, že on tam, jak podle mě nevypnul, tak ta ruka udělala takovýhle pohyb, že to nebyl chtěný tap out, ale podle mě fakt na zlomek sekundy, ale ten Těšík nepovolil. Na to furt držel, ale fakt to tam bylo. Jo? A je to takhle jednou a pak ještě jednou takhle, že to jako... Jo. No, takže vlastně vyhraný zápas Jelina, Renato to pak otočil a měl brutální proslov. Viděli jste to, že tak ne. Tam řval potom, jako, že má, že založí vlastní podcast a... všechno jim řekl. Jirka si hezky řekl o podcastu Joe Rogan. Jo, ale jako chytrý je, no. Určitě. Tak se dostáváme už na prelims, na early prelims, to už jsi viděl, nebo toho ještě? Kylu jsem viděl, protože tam mě zajímala vlastně jak jako z PFLka, jak to srovnání prostě s tou Holly Holm, byť jsem se viděl výsledek, ale chtěl jsem jako se na ten zápas podívat, jsem ještě koukal zpětně, pak jsem vlastně viděl Šouderky Procházky. No. OK, takže... Jsem ještě spal. Ty dvě hodiny jsem spal, ty byly early prelims. Sadiq Youssef versus Diego Lopez. No, hele, já Lopez sleduju. To je šílenec, jako obrovský granáty a tady to prostě zase ukázal. Frér úplně vymazal, jako tam, no. to je dobrý. A si mohli dát ještě třetí bonus, protože ten si to určitě zasloužil. To jsem třeba i v komentářích strašně četla, že prostě ty lidi byli, Lopez ještě bonus by to chtělo. Ten dobrý, no. A ty nejsou jako... ještě číslovaný, Lopez není ještě číslovaný, ne? Myslíš rankingu? No. Nevím. Není. 13. je Sadiq Youssef a Diego Lopez není. Ale zajímavý, že když si vezmete tohle jako pátý zápas a všech těch pět zápasů byly úplně jako neskutečně, se stalo něco brutálního v tom zápase, že... Jako musím říct, že... Tahle karta jako fakt... Jediný nudný zápas je byl... Sterling. Já to se dalo čekat taky. Chtěla jsem říct, ale že počkej, to byl jediný zápas, ale oni jako odali prostě nudnej, s chlapem, ale... co dva roky nezápasil. No, že zase to byl stejně jako dobrý zápas, že? A my říkáme nudnej. Jako byl nudnej, no, ale byl na kartě prostě, kde byly šílenosti. Na té kartě byl fakt nudnej. Jako. Ale je pravda, že třeba brácha předpovídal, že to bude jako nejdůležitější zápas večera a že bude na body a byl to nejdůležitější zápas. Ta taktika byla celkem jasná, že bude chtít naházet, uválet, no, tak to tak to asi probíhalo, předpokládám. Přesně tak, no. Jsem to neviděl. Ale vím to. Ale nebyl teda moc jako zúčastněný ten Kater, nebo jak... No. Kater. To bylo to jako v rukou prostě Sterlinga celý ten celý. Ale jako kola, no. Prostě čumím, že mu dali na takovýhle kartě někoho, kdo vlastně rok a půl nebo dva roky nezápasil. Že tam nedali někoho jako aktivnějšího. Jako Sterlingovi? Tak protože on byl, protože šel o váhu výš, jo, šel tentokrát. O váhu výš, ale... A pořád to osmička, jako... Kater, že jo, takže šel zápasníkem z první desítky. No to jo, ale že jako po takový pauze mu dali vlastně kartu 300. Ale Kater dělá dobrý zápasy, on jako, že dělá jako vždycky má jako střelec. Tak klavu. Teď se dělá. A tady se nechytil na moc, jako Sterling mu nic nedovolil moc. No přesně, no. Takže tohle byl skvělý zápas, doporučuji se podívat, má to asi minutu a půl nebo dvě minuty. Kyle Harrison versus Holly Holm. To už jako první zápas ženský který viděl. Ano, několik pískal. No, hele. Jo, pár mejch, no. Ale ty neviděl, že jo? Neviděl. To bylo to, co měl ukončit, že? To byl těžký ocení. On koukal vedle, jenom pískal. Vždycky se jenom řekla, už ukonču, už se koukej. No, hele, krásný zápas, jako obrovská dominance. Jako to vidím, asi viděli jsme si budoucí šampionku. Já si myslím, že jo. Odešla Amanda vlastně, odešla obrovský dominantní zápasnice. Teď to má Pennington. Má, ne?
happening, ten titul. Já ty, že jsem čekal, že budeš vědět zrovna ty. Já ty ženský zápasy nesleduju, tak nevím, proč. On si myslí, že má Holly Holm pořád. To už je docela dlouho. Nebo wow, veš, to už není tak povinný, ale vlastně teď v tom bantamu není nikdo vlastně dominantní, jako odešla Amanda, a myslím si, že brzy začne jako velice dominantní éra. Jo, souhlas. A myslím si, že jako bude strašně silná. Extrémně. Už podle té postavy, podle toho, že vlastně předtím chodila vyšší váhovku, já teda už vím, že zhubne do toho bantamu. Jo. A myslím si, že bude strašný problém vůbec se silově, aby se s ní někdo srovnal v té váhovce. A zároveň ale prohrála jeden zápas, jo? Před dvěma zápasy prohrála v PFL-ku. Ale tam byla vyšší váhovka, tam byli jako všichni veliký. Hele, teď ještě... ona je jako výrazně větší v tom bantamu. Já jsem vůbec nevěděl, že tam měli zakázaný lokty. Jakože to byl ten tur, jako ona o tom se bavila v nějakém rozhovoru, že prý v tom turnajovém módu, co byla. To PFL-ko, že snad to bylo bez loktů. To vůbec pochopil. No, myslím si, že ano. Já, možná kvůli tomu, jak je to pravda. Ano, aby se nečíse. No. A ještě teda, co se mi strašně líbilo na tom zápase, miluju judo. A ona ho tam zakomponovala úplně jako... No tak. Mohla by, no, vyslat tak, kámo. Ale myslím, že ty hody, jako, že dobře, že málo kdo to dokáže přetavit úplně jako, že takhle jako to ukázala včera ona. To byla nádhera. Tam bylo přesně vidět, jako zaprý teda ještě k té váze, já jsem říkal, jako, že problém bude i ta váha, protože ona prostě byla už v tom featherweight, byla jako nabitá. Říkal, tohle si vůbec ten bantam udělá, jako přišlo mi, že bez problému. Nebo nezaregistroval jsem nic, jako, že by tam byl nějaký trouble. Ale pak přesně jako byl vidět ten rozdílek, vlastně ten první hod, nějaký to harajkoši, co jí tam hodila, tak ji ještě ta Holly dokázala zakontrolovat, otočit. Ale prostě jak v tom furt pokračovala, furt jela, tak už prostě ta Holly jako byla bez šance. Je to přesně o tom, jak ona to dělá od malé, to dělá celý život. Tak jí to prostě nevyčerpá, furt na to navazuje na sebe, aby ta Holly Holm si tady určitě počítala, byla na to připravená, snažila se ho kontrolovat, tak prostě to nikdy už nedorovnáš. Tohleto. A bylo to vidět přesně v tomhle zápase, že tam úplně pak převálcovala. Že první ještě to otočila, ale další už prostě nestíhala. A taky 42 let, že jo? Holly Holm už. A... mladší než já, no. Každopádně Kayla teda dokázala zakomponovat judo, jak říkáš. Když má dvě zlatý medaile z olympiády, tak si to vedlo. Nicméně jako těším se na další zápasy té Kylie, protože to je fakt jako neskutečný tank hromadného ničení. No. Ale myslím si, že jí může reálně vzít jenom někdo, kdo je čistý postojář, protože neumím si moc představit, jak jí dostat na zem. Jako bude extrémně silná, jako wrestlerka. A věřím si, že fakt sundám na tu zem kohokoliv, s kým půjdu. Ať to půjde hned nebo později, prostě, že se unaví. Ale jít s takovým tankem, tak já si řekl, tak to... asi ze mě bude postojářka. Jako vem si, jestli první profi zápasila v bantamu, ty vole, představ si, jako... proti to běžte něco takový dělat. Já tam takhle hubená ručičky. Na druhou stranu, ty máš taky obrovskou sílu, že kolik máš na bench press? Teď už nic. Ale kolik je tvoje PR? 120. Ty vole. Smutný, že v té době mi bylo 16 a teď bych dala tak 70. 16-20, ty vole. Ale já jsem teda v té době jenom cvičila, no, víceméně. A kolik jsi vážila v té době, když jsi zvedla? 6-4, 6-5. Ty král, tak to je neskutečný. A ta trenérka vypadá jinak, že jo, ten bench tam není asi důležitý, ale třeba ruský dřep máš kolik, 160? Nebo tak nějak jsem tě viděl. Nevím, dlouho jsem nedělal, ale jako všechny PR-ka jsem měl v těch 16, když jsem cvičila. Prosím, že ono ty? Ne, počkej, jako já se považuji celkem jako na svoji váhu, že jsem jako relativně silnej. Ale normálně, když jsme měli silovky ještě spolu, prostě spolu soutěžili, prostě Terka koukla. Vůbec jsem si schválně nebrala váhy, co si brala Andrea, donutila vždycky vzít si víc. Ona si koukla na mě, kolik mám. Dala si třeba o 2,5 kg se dala víc, no, a měla trošku víc. Ale pěkně se flákala, já jsem zjistila, že se pěkně flákala, si brala váhy. Kluci, ty si nebrali podle něho, ty si chtěli vybrat. Dát trochu váhu. Já jsem tam soutěžila a André najednou si musel brát tak o 20 kg víc než normálně. Co se zabrat? Já nemám třeba dřep, aby jako chlapi, aby ocenili taky a věděli tu sílu. Zadní dřep jsem měla 180, teď si myslím, že bych dala... Ale já už fakt nedřepuju jedničky, jo. Já třeba dřepuju... Půjdeme dál asi, ne? Ale chtěla říct, že to nezvedne jednou, ale pětkrát. Sérii, samozřejmě. Stejně bych to teď jako ani náhodou nedala, fakt bych musela na to trénovat bůh ví jak dlouho a nevím, jestli bych to dala, ale asi jo, když jsem to dala v 16. Ale teď fakt jako cvičím 12 opakování a je to fakt nuda. A deadlift? Díky, Viktore. A deadlift? Ten jsem měla vždycky nejslabší, ten jsem dělala ten klecový vždycky. Aha. To bylo 180. Tam trebaru, no. Protože ona má jako dlouhý končetiny, takže pro ní ten mrtvej tak jako samozřejmě
není tak to. A taky jsem měl vždycky křivý záda. Takže ten ani neříkám, ten byl stejně, jak když se repes takhle zvolí. A zerchy taky jezdíte, jo, teda? Ty jsi ukazoval nějak? No jasně, ruský dřep, zerchy dřep vlastně, a to je jako pro nás jako lepší, protože jsou protože většinou nemáš na zádech, nebo nechceš ho mít na zádech. Spíš máš před sebou, když ho držíš a házíš. Takže trénem jsou tyhle ty varianty a různý split, jako stance a takhle. A spíš jako ta váha, ty jsi říkal, že kolem 180, nebo? Jako její nebo moje? No to je takové moje, podobný. A 160 myslím, že jsi měla ruský dřeb na zarchy. Já jsem si, že jsem tam měla 160, no. A ty? 162,5? Nedám to půl kilový závaží. Já mám ještě ty závěry, ne? O závěry. Takový ty těžký kovový, ty se počítaj. 2,5 kilo přece. Ty bohužel, to je pravda. Tak já pokračuji dál. Já nějaký rekord, nějaký 180 jsem měl, takhle, když jsem dřepoval, ale jako to jsem teda dělal třeba 5-6 opakování, ale to bylo teda ještě, když jsem byl ve formě, jako už jsem to v shape. Tak teďka teda Aljamain Sterling versus Calvin Kattar, jakože Kattar, tenhle ten zápas si myslím, že by normálně lidi bavil, ale na tomhle turnaji prostě ho vypískali. Kdyby byl součástí normálního večera, tak si myslím, že by ten zápas vůbec jako nestál, jakože, že by nebyl špatný. A co na něho říkáte vy teda? Já si myslím, nebyl by špatný, ale prostě na té kartě, kde prostě byly všechny zápasy excelentní, že nebyla tam chvíli klid, kdyby si člověk řekl chvíli zavřu oči, jdu v klidu. To občas dělám, když jsem unavená na těch gala večerech, ale za mě prostě elitní wrestling, no. Jo, určitě byl to hezký zápas, jako, ale ne asi pro ty diváky v porovnání s tím, co se dělo kolem. Takže trošku zapát a byl tam jakože navíc takovej, ale za mě dobrý zápas a jako dobrý vítězství pro Sterlinga, zasloužený. Ale já se svým neatraktivním stylem to oceňuji. Jo. Byl to dobrý zápas, chtělo by to bonus, víc bonusu takovým zápasům. Ale já se rád ptám zápasníků obecně jako lidí, co zápasili nebo jsou v tom světě, tak Aljamain Sterling, že vyhrál titul díky tomu, že dostal illegal knee a potom nepokračoval dál. Jste teďka, máte fakt, to je ten vždycky to, že představ si, že titulovým zápasem UFC bych si nechal zlomit ruku, to je vždycky to nejvíc, co se může stát. Představte si, že stojíte jako v tom jeho rozhodnutí, že můžete teďka ukončit zápas a vyhrát šampionský pás, který jako vám už nikdo nikdy jako nevezme, ale budete trošičku jako za kopusíš před lidma, že jo, protože jste to ukončili, ale máte pás, anebo byste pokračovali dál? Já si myslím, že to bylo hodně i o tom, že on neměl moc šancí vyhrát v tom prvním zápase, on dostával strašný bití od toho Jana. Mm-hmm. A myslím si, že mu jako trošku proběhlo hlavu, to je to moje šance mít titulák. A musím říct, že od té doby jsem ho neměl úplně ráda, ale tím druhým zápasem jako toho Jana přejel a potvrdil to, že mu ten pás patří, jenom ho hold měl o něco dřív, předtím by ho asi neměl. No. Jak bys se rozhodla ty na tom místě? Samozřejmě nejsi přímo tam, ale když se podíváš takhle s nadhledem na tu situaci. Jako, nevím, no, jako asi bych, já nevím, jak moc ho to bolelo samozřejmě, jak moc jako byl při sobě, ale asi bych ten pás jako pak nikam nemohla vzít a říct jsem UFC šampionka. A to jako řeknu obecně, jako... já si myslím, že jako, když už je ten bojovník na téhle úrovni, jako, že se dostal až jako UFC jak titulovým zápasu, tak už si prošel takovýma těžkýma bitvama a ten jeho morál prostě musí být na úrovni, že podle mě tohle to jako by neudělal. Mm-hmm. Takže podle mě někdo jako mentálně tak slabý, že by jako přemýšlel tímhle způsobem, tak se podle mě na tu úroveň ani nedostane. Hele, ale co tam dostal teda? No, ne, ty to myslíš jako jeho obranu. No, já si myslím, že asi myslím, jako, že prostě opravdu byl jako nahulený. Ano, já jsem to pochopil. Já si právě myslím, jako, že bojovník jako na této úrovni už tímhle tím způsobem nepřemýšlí, byl kalkuloval, hele, můžu to, asi to nevyhraju, tak vyhraju tímhle tím způsobem. Takhle nepřemýšlí. Podle mě bojovník na této úrovni udělá cokoliv, přesně jak si říkal, nechá si zlomit ruku, jenom aby vyhrál. A jako neudělá tohleto. No, možná jsem jako naivní, nebo možná to posuduji podle sebe, ale myslím, že tak to je, že prostě ten morál na této úrovni už musí mít na takové
do úrovni, že takhle nepřemýšlíš. Aha. Ale no. Já to můžu říct jako z toho svého pohledu, že jsem v té situaci byl milionkrát už, že jsem se s těma bojovníkama dohadoval a naprosto souhlasím s tebou, že to je spíš opačně, že když dostanou do rozkroku nebo mají outpouk nebo nějaký ilegál, prostě úder, tak spíš já se je přesvědčuju o tom, jestli jsou fakt ready, protože oni jsou tak nabuzený, jo, ale zase na druhou stranu jsi prostě v okamžiku, že fakt nejsi 100% a pokud jsi 99% ničí jinou chybou, tak prostě hrozně riskuješ, jo, a prostě a může tě to fakt zlomit v nějakém způsobu toho, že prostě fakt jako víš, že nejsi 100%, proč bys to jako riskoval? A to nemyslím tak jako, že bys byl sračka a nechtěl do toho jít, ale protože opravdu prostě máš, seš už a ty prostě ten úder, pokud to dostal někam na spánek, on to dostal tenkrát. Dobrý, jak neznamená, že se budeš motat po kleci, ale prostě tě to sebere. Sundá tě to, jako to. Takže já vám mě to taky tenkrát nasedělo úplně, vypadalo to blbě, ale my mu do hlavy nevidíme a prostě on to pak potvrdil v té odvetě, jakože to s nimi nikdo nečekali asi, co se tam stalo. Ne, no. Ale jako to všech, dejme tomu, že to bylo prostě, nevím, co dostal za petardu, jasně, mohl fakt jako být nahulenej, mohl se cítit, že už to nedá. Mě spíš naštvalo to, jak potom přidával pás a dával, jo, jsem šampion, jsem šampion. Trošku to vyhrotil potom. Mě to jako kdyby, on vlastně, když ho potom získal, taky byl, jo, tak mám pás, jo. Mám ho bohužel diskvalifikací a tak. On se mi pokládal, dodával začít. Ono i pokládal a byl jako, vzal to tak, že jsem si řekla, OK, no tak ho to Jan třeba dostane potom zpátky, nebo ho naopak Sterling obhájí, ale to vlastně, co potom dělal vlastně ty dny potom. Ano. A i ty dny potom, co dával na Instagram nebo kam to dával, tak to jsem si říkala, OK, tak tohle už asi bych nedokázala, kdybych takhle jako měla pás, tak asi bych s ním takhle jako nechodila, jako jo, porazil jsem tě. A ještě se jako tomu vrátím, jak třeba komunikuju s těma svýma bojovníkama, třeba po zápase, a že mentálně moji jsou nikde jinde, že já jim třeba říkám, ale ty jsi na tom druhém kole hulo. Ne, já jsem byl v pohodě. Jo. Jako ani nepřiznají tady to, jako jo, oni prostě byl, objektivně prostě třeba hulil, a on, ne, já jsem byl v pohodě. Jako prostě, oni se nepřipustí, jako, že tam nějaká slabina byla. Nebo nepamatuješ, že jo, taky. No. A já jsem třeba, já to fakt řeším, jako jsem v tomhle tom důslednej, že třeba když dostal tenkrát Kuba Bahník nebo někdo nějakou kopačku do palice, tak já to řeším s tím bojovníkem, ale řeším to i s tím koučem ještě třeba, jako, jo, že jdu i zatím a oni komunikují, no já se nechám, ať se řeknou to, co potřebujou. S Korderem, ne, myslíš, v Německu? Jo, ano, s Korderem, že opravdu i s tím Patrikem jsem tam se bavil, on se ptal i Kuby. Protože samozřejmě najednou byl okamžik, ten Kuba byl úplně v hajzlu a normálně jsem na něm viděl, jako, že by byl schopný třeba se jako říct, jsem ready. Že? A taky velký problém je, že co spousta lidí třeba nechápe, je, že ten úder, který je nečekaný, tak ten bolí nevidíš. Který přesně nevidíš ho. Třeba ten zátylek, já jsem dostal boxerský zápas do zátylku a mi se fakt totálně jako zatočila hlava. Takže to není tak, že vždycky říkají jako lidi v komentářích potom, že dostává tady 50 úderů do hlavy, potom dostane tady takovýhle malej v vozovkách. A ty zátylky jsou špatný, to mi vždycky přijde, že mi cestuje mozek v té hlavě, když dostanu zátylek, že mi to takhle vyburuje. Ale třeba Magarda, to mi přišlo hrozně fajn od něj, jak dostal do té páteře ty kolena, já nevím, dvě nebo tři, kolik dostal. Charakter brutálně, tak to ukázal fakt charakter, ten se tam svíjel jakou dobu, podle mě ho to muselo strašně bolet. Ale ten Lima byl přesvědčený, že je po zápase, že to posral. Ten jako opravdu pak jako ocenil, protože tam to opravdu... A Magard věděl, že prohrává, že to jako z největší pravděpodobností prostě bez laky panče. To tě vlastně u mě získal respekt, já třeba úplně jakoby nemusím za ten jeho projevy a takhle, ale tímhle tím u mě získal jako obrovský respekt, že přesně jako on jako mohl to zápasu odejít a neudešel, neudělal to, šel dál, přestože ten zápas byl jasně prohraný a jako moc šance na to, že by to otočil, tam nebyla, takže jako tímhle tím obrovský respekt u mě získal. No. Tak já ještě těma projevama, ještě když si vzpomenu to, jak se jako vyjadřoval Val před zápasem s Davidem, tak přijde to jako blbý nebo špatný, nebo bylo tam pak třeba víc jako osobní, na osobní rovině ten zápas, promiň. Ale asi se to možná víc řešil jako ty lidi kolem mě, taková ta partička, jako, že on jako ve finále po zápase si normálně kluci podali ruku a v pohodě, že teda s těma zátelkama tam mimochodem teda jako ten David, jako třeba mu to nikdy nezmiňoval, neříkal, ale on těch zátelků tam dostal na zemi, teda taky kotel, jako odněl tu do zátelku a to taky jako nějakým způsobem samozřejmě ten zápas jako ovlivnilo, ale říkám, to je něco, na co nemůžeš nějak se jako vymlouvat, protože bylo to v pohybu, že jo, na zemi, to se stává v x zápasech, jenom jako dodatek těm zátelkům, jak jsme se o tom bavili. Ale zrovna mezi nimi a po tom zápase myslím, že jako vlastně v pohodě, byla tam nějaká ještě vyhrocená situace venku před klecí, ale to byly spíš jeho nabuzený kamarádíci, obvykle takový ty, který jako mají, co nejvíc mají jako v sobě, tak to potřebuje nejvíc ukazovat na venek. Okay. No a teďka se konečně dostáváme k tomu,
proč jsme všichni byli vzhůru asi celou noc primárně, a to je náš bývalý šampion UFC a doufám, že budoucí, si to vezme zpátky, Jirka Procházka a infarktový zápas. Tak, jak nejsou to všechny infarktový. Bavme se o Jirkových zápasech jako ve všech infarktových, ale já jsem byl, můžu říct, s čistým svědomím a říkal jsem to vlastně všem, když jsme se o tom bavili před zápasem, že to pro mě byl jako nejklidnější čekání na zápas. Já jsem mu jako tak věřil, viděl jsem na něm jako takovou změnu v tom jeho přístupu, v tom chování, on se chová vždycky skvěle, ale myslím tím, jako tím předzápasovým projevem, jak se vrátil k tomu týmu, já nevím, jestli jste si všimli, že se vrátil se svý legendární nástupovce. To nemýval, že jo, v UFCčku, no, to umýval v Rezenu. Aha. Jo, jsem si tak říkal, hele, a jsem si říkal, bude jí mít a on jí fakt měl, jo, takže jako všechno to změnil a to jeho mentální nastavení, že jsem fakt jako neměl strach, samozřejmě pak to první kolo bylo takový, jaký bylo, ale jako na rovinu, i přesto, že ho prohrál, i přesto, že tam dostal bomby, tak si myslím, že nebyla vteřina, kde by měl problém. Že pořád to jako kontroloval a že vlastně tomu Rakičovi dal čuchnout a pak ho zdevastoval a on vlastně neudělal nic špatně, ten Rakič. Jako pro ně to probuzení, že všechno uděláš dobře, že prostě ho bombíš prostě svýma nejtrčíma bombama. A furt je ten idiot tam proti tobě, prostě vole, tam pro tebe ty údery. A i snes jako ten Rakič bomby, jako tady jsem prostě, ten neměl šanci. Tak mě stačilo, když jsem přišla jednou na trénink, tam Jirka v kleci s trenérem a trenéři, takhle má hlavu a trenéři mu dávají bomby do hlavy a tam takhle stojím a říkám si, dobře, no, asi dělám tréninku něco špatně. U něj, ten Jirka má jednu obrovskou výhodu, jo, že každý ten bojovník, typický případ je Rakič. A Rakič je jako okrajově zná, Varkan se s ním potkal, je to super kluk, všichni ho mají rádi a tohle to bylo zadání. Hele, musíš do něj nastupovat, jeď tyhle ty sračky. To prostě není on, ale musel to jet. A každý bojovník má takovouhle pózu. Jirka má pózu samuraje a všichni si myslí, že to je póza, že jo. A to je ta jeho výhra, že jo? To je on, že jo. To není nic hranýho, ale je tím zajímavý vlastně a o to víc je to pro něj silnější, protože spousta lidí tam jde s nějakou maskou. On ne. On to je prostě taková Jirka. Mě to vidět, že pro ně, jo. Jak to vlastně říkal to po zápasovém rozhovoru, on jakoby samozřejmě pochází z Čech, není samuraj, ale je tím inspirovaný, jo. On to jako tím žije. A já jsem to říkal v nějakých rozhovorech už předtím, jakože u něj přesně člověk vidí, že on se ráno probudí a přemýšlí prostě od rána jenom o tom, jak být lepším bojovníkem, jakože si dělá všechno pro to, aby byl co nejlepší. A k tomu jako samotnému zápasu, já jsem si právě trošku říkal, no měl jsem pocit od lidí jako tady, že je to Rakiče hodně jako podceňuju. To říkal jako počkejte, to je jako sakra nebezpečný. Je to pětka, ty vole. Tady za první jako má přesně tvrdý kopy jako na nohy, což je taková jako trošku achilová pata jakoby Jirky, byť zatím ho ještě jako vlastně nikdo jako na to neukončil, ale jako otázka do budoucna, ty lidi se na to určitě zaměřovat budou. A jak jsem říkal, když jsme se bavili ještě dřív o tom zápase, že si myslím, maličko jako tu nohu obětoval na úkor toho, aby ho natrefoval těma úderama, že možná tam ani jako vědomě jako nebyla třeba ta snaha to blokovat nebo uhybat, ale prostě byla snaha za chvíli ho prostě ulovit, trefit ho. A takže jako u něj to vždycky tak jako infarktový je a jako jak říkáš, ten Rakič, když tam prostě do něj fakt trefoval čistý tvrdý údery, čistý zadní údery a on ten teďka šel furt dopředu, to jako, a to tě fakt jako mentálně strašně vzlomí, když ty jako uděláš všechno dobře, kopeš ty kalfkiky, trefuješ tě dobře. Všechno se všechno vychází vlastně. No, trefuješ ty údery, ale on prostě jde furt proti tobě, to je jako mentálně jako strašně náročný. A jako respekt k tomu Rakičovi, jak tam jako pokračoval dál, ale prostě Jirka potom trefil ty své údery vlastně v závěru toho prvního kola, se chytil, najednou trefil dobrý úder, trošku s ním otřás a najednou měl tu správnou vzdálenost, chytnul tu vzdálenost a v tom druhém to vlastně už jenom dokončil, protože už si našel tu vzdálenost, už věděl, co si může dovolit, už věděl, že třeba tu nohu tam jako nechá, ale trefí ten úder, dosáhne na něj a jako vyplatilo se mu to, no a ta jeho dravost a divokost prostě. Já jsem se trošku bál, že přijde ten svůj pohyb, ale u Jirky je dobrý ještě, jak je vyšší váha, zároveň prostě Jirka, který má kolik 95% finish rate, takže ten vždycky, že byla třeba 70, která takhle prohraje první kolo a prohrává, začíná prohrát druhý kolo, tak si říkáš, ty už to nezvrátí, ale u toho Jirky víš, že on to může zvrátit jedním úderem, no, jak to šel třeba s tím Albrechtsenem a podobně. No. Hele, já navíc jako ta jeho fyzično, prostě to, ta kondice, co on má, já si myslím, že to jako nemá nikdo. Ani jedný z těch divizí, který to snad jako je úplně nenormální, ta dynamika. A to jako vím, že když třeba byl s klukama v Tajsku, když byl v přípravě i na minulý zápas, jo, že to, co on tam jako předvádí, že on ráno přijde do tělocvičny, jde tam Kozma, ten mladý vlastně mi to vyprávěl, říkal, my tam jsme, on jde s náma, předtím má, jak se zaběhá, pak jde sama na trénink, pak má silovku, my se všichni jdeme vyspat, vrátíme se, on má boxerský trénink, jde sama na trénink a pak má silovku. Ale to jde každý den, ty vole. On je přesně naplně taky toho hesla, že se říká, že ty šampioni jsou prostě ty první, který do tělocvičny přicházejí a poslední, který odcházejí. Mm. Přesně, on taky jednou začal přijde k nám, jako má třeba jako nějaký buď sparring, nebo třeba, že tam je týden. A
přesně vidět, on je tam hodinu před tím tréninkem, se třeba domluví na 10, on už je tam v 9, už si tam dělá nějaké své věci, skončí ty sparingy po hodině, kluci prostě třeba vyřízený odejdou a on tam ještě hodinu cvičí a tam třeba jako s někým třeba lapy, někým, nebo nějaký trénink a on ještě tam prostě furt je. A je tam ještě tu hodinu po, se tam někde visí na hrazdě, nebo prostě posiluje, nebo dělá si nějaké své věci. A to je přesně to, jako, jak, je to strašný kliše, ale jako je to tak prostě, on prostě na tom tréninku je první a odchází poslední, prostě dává tý přípravě maximum. A prostě proto je tak dobrý a proto je tam, kde je. A proto prostě má i tu hlavu tak silnou, protože co tě nejvíc mentálně posílí, to, že víš, že si o tý přípravě dal maximum. Ale on to má vlastně úplně se vším, jo. Jako jsem teď byl s klukama vlastně na tom PML-ku, tak oni byli se s ním někde potápět a pak byli na kolech na Malorce a on jde na kolo, vole, a urve tam frajera, který jako na tom kole jezdí. Prostě prostě úplně na doraz. No. Pak se jdu potápět, tvoje čtvrtý ponor v životě, do nějakého vraku, vole, kam jdeš po 5 letech, vole, potápění. Jako, a ne, jdeme tam, všechno jako jde. A prostě pokud překonáváš své hranice a pokud tak, a on to takhle má nastavený, tak ti prostě nemůže nic porazit. To je jenom o hlavě. Jako, ta hlava jeho je základ jeho úspěchu. Hmm. Je zajímavý, že jsme si bavili s bráchou, že když přijde Jirka, tak spousta lidí jakoby ztrácí v tom zápase ty svoje skills, že Glover najednou má takový, a to je tím, jak ten Jirka je netypický, přijde ti, že to jako nějak neumí, jakože to tak vypadá pro toho třeba Glovera, že neumí na zemi, přitom Jirka je jakoby skvělej, a najednou má pocit, že to neumí, že mu to nejde, i ten Rakič, že má pocit, že mu to, v tom postoji mu to nejde. Všechno dobře, měli najetýho, to bylo vidět, měli ho najetýho. Přesně dělali ty věci, to, to prostě nefungovalo na nic. Ale jako, natrénovat se jako na netypického člověka je prostě ne těžký, je to nemožný. Když je někdo vyloženě netypický a nepravidelně má pohyb, nepravidelně prostě dává údery, je to strašně těžký se naučit. A třeba co já oceňuji v tomhle zápase, tak on měl nohy rozkupaný hrozně obě dvě, ale prostě jak mění gardy. Pro mě, no. Za mě někoho, kdo se snaží fakt nějak aspoň trochu podobně se naučit oba gardy, tak je to prostě strašně, strašně těžký. Fakt mít tu koordinaci v obou gardech stejnou, za mě fakt skvělá práce. No. Já si myslím, že třeba dneska už je taky standard, třeba se svýma lidma se snažím, samozřejmě někomu to sedí víc, někomu míň, ale se všema děláme furt drillem oba dva gardy, jo, že prostě v dnešní době už jako úplně není takový to, že by někdo stál furt jako v jednom gardu, že prostě seš nucený to překračovat, měnit tu vzdálenost a nejenom kvůli tomu, že ti někdo rozkope nohu, ale kvůli tomu, že ty si tam uhluješ, potřebuješ třeba tu vzdálenost jako zkrátit rychleji, překročíš si nebo naopak povolit, jo, mění se tam různý jako věci, ty ruce proti sobě, když máte zrcadlový gard, jo, takže pro moderní MMA tohle to už je jako základ s těma gardama pracovat. Jako, že? To jo, ale moc lidí nedává z opačného gardu do káčka, to zase jako... No, je nebezpečný, on je extrémně nebezpečný s sobou. No, to je... já si myslím, jako, že prostě mám v gymu jako pár bojovníků, který mají třeba rovnocený levej, pravej gard. Jedním je Michal Martínek. Jsem přesně věděl, že řekneš. No, jako... A druhý, ten nechce, abych to říkal. Takže každopádně, víš, ten Glover, že jo, když s ním šel, tak najednou se nechal ukončit bez háčku, jako rear naked chokem. Já si hrozně jsem to ocenil toho Glovera, že on to někde řešil hned po nějakým zápasem rozhovoru a vůbec na nic se nevymlouval. On říkal, že jemu to nešlo ani tak to škrcení, že by to nečekal nebo něco, ale že prostě ho ten Jirka tak urval, že najednou byla ta vteřina a myslím, že se to ty celo vavří nějak vytřeba s Patrikem. Jo. Že to byla najednou vteřina, že to vypadalo strašně jednoduše. Ale on prostě nemohl, ty vole. Já to prostě potřebuješ to jednu, dvě vteřiny, ale ten Jirka je tak jako idiotský v tomhle tom, že prostě on najednou, ale fakt potřeboval tu vteřinu, dvě, aby se jako zpamatoval a ona tam nebyla. Jo. A tak bude přece taky něco jiného, když bráníš krcení na tréninku relativně jako v pohodě, v klidu a něco v tom stresu, už třeba v tom pátém kole, když jsi prostě totálně vyčerpaný, jedeš na morál. Ještě hrozí ty údery. Když někdo trošku jenom zatlačí už na krk a už prostě plásáš, protože už prostě ten tlak a všechno prostě se ti tam nahromadí. A Jirka teda strašně tvrdá palice a nechci vidět, jako jak silný údery má ten Pereira, kterým se dostaneme, že na tom, který měli to měření, kdy Tom Aspinal měl 45 tisíc, Francis Ganu 130, myslím, a on dal 191 tisíc jako úder. Takže takhle, Jirka, obrovský frajer, šampion a neskutečný zápas. Zase jako já jsem u toho málem třikrát umřel, podle mě. A děkujeme mu za krásnou reprezentaci. Přesně nádherná reprezentace, obrovsky vyspěl v té angličtině, v tom projevu. Přesně, to taky. V tom projevu prostě frajer, vole, z něj vypadne to, co řekl. Já jsem prostě samuraj, já jsem kluk z České republiky, který má ten kodex k sobě, jako, ale samozřejmě je to prostě bomba. Jako, to je, jako šampion se vším všude.
A jak jsme se jako bavili, jako že on nepracuje na sebe jenom jako na tom bojovníkovi, ale přesně na těch věcech kolem, jako že se učí anglicky. Spousta těch Brazilců prostě to jako by kašlou vlastně, jako škodí si tím. A jako on je natolik chytrý, že si uvědomuje, že prostě potřebuje mluvit anglicky, že prostě s češtinou tam nikoho zajímat nebude. A pracuje na těch věcech, takže jako... A musím říct, že teda potom po zápasovém rozhovoru mluvil anglicky líp než česky. Bylo to skvělý, že fakt jo, krátký prodlevy, žádný výplňkový slova, jakože mluvil fakt hezky. Hele, teď se ještě vím, že v té pozici, v té sledovanosti, jaký on je, že on to vlastně využívá úplně minimálně. Že si prostě furt jde, to je další věc, že mu to nebere energii. Jo, samozřejmě má nějaké mediální povinnosti, ty si splní, ale prostě kdokoliv jiný by to valil víc, tlačil by na ty partnery, furt by něco sdílel, jo, a ty on si prostě jde tu svou cestu, hele, a nezajímají ho tyhle ty věci, a to je bomba. To bylo dřív v komentářích, že když začínal s tou angličtinou, tak lidi tam psali komentáře, jako, že ať se naučili anglicky, a tam Češi psali, on takhle mluví česky. Hlavní karta teda... Ale jinak myslíte si, že bude mít titulák teďkon další? Myslím, nebo předběhne Aspinall? Já si myslím, no hele, on tam je trošku problém si myslím s tím Aspinallem, že on má nějaký dohady s vedením, že jo. Organizace, oni už si myslím, že nějaký titulák mu nabízeli, tam jsou nějaký trošičku jako třenice, ale bohužel to může k tomuhle zpět, no, že to bude natolik zajímavý pro všechny i finančně, že to domluví a ten někam ostrouhá a bude buď si počká, protože má od zápasíno, anebo mu dají nějaké mezizápas. Třeba, možná, ne? Hele, po té těžké prohře, to se k tomu člověk se pak dostaneme, si to ani nemyslím, člověče. Spíš si myslím, jestli tam nebude trčit ta ruská klika a ty šejkové, aby tam byl... Aby tam byl Ankale, protože už to tam jako lítá ve vzduchu. Ale spíš se teda, aby se vrátil, všechny smysl světa dává Pereira pro všechny, ale ještě větší smysl světa dává prostě třetí titul. Jo? A on se Pereira si zaměstí v té Brazílii, což si myslím, že Jirka jako nevím s tou mnoho, přece jenom tam něco inkasoval, jestli bude schopnej, to je jedna věc. Druhá věc je, budou další nějaký číslovaný UFCčka, kde třeba nejsou titulový zápasy. Otázka přesně ty Emiráty, jestli oni nebudou tlačit a nějaký titulový zápas byl u nich. A tam Sony, oni by chtěli Ankaléva, aby toto ty peníze dali. A Sony tady ty tlaky jako my nemáme jako z naší pozice. Ještě je tam jedna zajímavost, kterou si lidi neuvědomují, Jirka je obrovsky populární v Rusku. Byl tam už obrovsky populární předtím, než šel do UFCčka. Dokonce tam byl velký tlak na něj, aby podepsal zápas v RCC, jako hroznou raketu tenkrát. Jo, že on jako od té doby, co vlastně porazil v tom Rizinu, jak vyhrál, vyhrával vlastně ještě před Rizinem na ruských turnajích, když tam nikdo nevyhrával, a on od té doby si tam jako nese velkou stopu, jo, že ho tam fakt mají rádi, takže určitě by jim to dávalo obrovský smysl s tím Ankalévem. Ale Ankaléva budou mít asi radši. Ale jasně, ale je to, ale pro něj, ten Jirka si myslel tu věcničku, aby ten Ankalé, pokud nebude o titul, no, tak aby šel si procházkou, že to i pro ty Rusáky bude mít jako velký smysl. A zároveň krásný na Jirkovi, že i přesto, že se i ví, že z těch výplatních pásek, že vydělává jako bomby, takže pořád si udržuje to, že fakt mi přijde, že mu to absolutně neleze nikam jako do hlavy a furt chce jenom tu jednu věc a být ten nejlepší bojovník. Jo. Což se stalo, víš co, Conorovi se to stalo. Přijde, že skoro každému, jako ne skoro každému, ale spoustě lidem se tohle to stane, že pak vidí, že jako začnou si užívat jen Adesanya třeba. Přijde, že nějakou chvíli už byl takový jako uspokojený možná. Hele, to je u toho Jirky, je to i třeba o té rodině, o všem, že já jsem se s ním o tom někde tenkrát bavil a on prostě to má, že tu věc chce dělat nejlíp na světě, to znamená na 100%. Jakýkoliv odbočení z té cesty je pro ně vlastně špatně a vzdá se toho, protože to nebude moc dělat na 100%. To je samozřejmě o dovolených, o prachách, o ženských, o všem, to znamená, kdyby se třeba pořídil rodinu, když to řeknu, tak samozřejmě by té rodině chtěl dát něco a v tom okamžiku by to nemohl dát tomu sportu. Takže tady to budou třeba pro ně jako zlomový momenty v té jeho kariéře do budoucna. Jo? Že on buď všechno nebo nic, takhle on to má podle mě nastavený, nebo myslím si to, že to takhle má. Takže jakákoliv změna toho jeho standardu, kdyby byla, to znamená, jak říkám, třeba dítě nebo rodina nebo něco, tak by to podle mě bylo zlomový pro nejenom to, že by třeba nepodával takový výkony, ale myslím si vůbec, že by od toho prostě odešel. Ale já si myslím, že celkově jako nastavení všechno nebo ano. Nic mají ty, co právě jsou na vrcholu. Že pokud máš 80-20, 90-10, tak to prostě nefunguje. Může ti to fungovat jeden zápas, nebude ti to fungovat díl. Musíš to tak mít, jo. No, ale on to má jako extrémně, že to je jeho filozofie. No, jasně, no. Jo, že ty to jako sejtíš, ale pro ně to je ta filozofie, že to fakt jako... Proto to udělal to, co teď udělal. Vrátil se, jeli tam jenom dva lidi s ním, že jo. Prostě úplně se odříznul, dokonce... Nevím, jestli si to všimli, ale on vůbec nebyl v Las Vegas, jako přímo jako v těch hotelích, byl tam až poslední dva dny. On se zaplatil přes Airbnb nějaký byt nebo barák a bydlel jako mimo to dění a vlastně tam šel až na ty tiskovky. Jo, že opravdu si to odjel takhle po svým, tak jak to má rád. Ani tolik necestoval, byl chvíli v Thajsku, kde možná teď ani nebyl vlastně v této přípravě.
teď nevím. A pak byl vlastně si to vodil OFA a 119 Jet Sam Gym, prostě v těch svých starých podmínkách má je a nazdar bazar. A jak říkala Teresa, jako každý si těch lidí tak musí mít a říkala to třeba Terka, úplně to samý, ona prostě veškerý vyhraje zápas a všechny peníze investuje prostě jasný. Do věcí, pomůcek, tréninku, prostě, aby byla lepší, jako nemá skoro co jíst. ale prostě, takže, ale o tom to je. Účtu. Jo, pošlete mi, prosím. Já tě vemu pak, jo, domů. Ale o tom to je, protože máš jako typy kluků, který nebo hole, který prostě jako vidí vyhrajou zápas, nebo si tamhle něco jako začnou dopřávat a už je to jako změní. Jo. A druhá věc, kterou zmiňoval, to je to chování, jo. Že ten Jirka přesně, on přijde do gymu a on prostě tam prostě ke každému se chová maximálně slušně, k recepční, ke každému prostě pozdraví, prostě poděkuje. A tohle to podle mě taky jako strašně odlišuje ty lidi, jakože některý lidi mají najednou pocit, že vyhrají nějaký zápas, jsou někde se někam se dostali nějaký úspěch a začnou jako přehlížet jako ty lidi, kteří jsou v úzkách pod nima. A to je podle mě jako v té mentální rovině jako taky strašně znát a jako velmi brzy se to projevíte. Zároveň Rakič je prej říkal vlastně, že s ním byl v tom Srbsku a že to je biohacker, že má místnost, kde má komoru na dýchání, na obnovu červených krvinek, že to je frér, který taky tomu podřídí úplně všechno. Jo, že ale tohle je sen, jako mít prostě dýchací místnost taková tak, když hypoxický stan, že prostě máš i na spaní třeba, to třeba něco, co chci, prostě na spaní, máš před celou postel a furt ti tam proudí ten vzduch, jako když jsi úplně na horách a to jsou za mě věci, které jako jsou fakt jednoprocentní, ale časem ti udělají strašně moc. Rozčítá, a zrovna třeba ten hypoxický dělá strašně moc. Každý to procent to prostě hraje roli na té vrcholové úrovni. No hlavně jako na té vrcholové úrovni se posunout o blbý 0,5% trvá strašně dlouho. No proto, jako když došlo k tomu zápasu a ty lidi začali podceňovat toho Rakiče, tak já říkám, ty vole, je to světová pětka, tam jako je úplně jedno, jestli jdeš jedničku, dvojku, trojku, čtyřku nebo sedmičkou, tak tam jsou ty drobnosti tak jako jemný, ty rozdíly mezi těma klukama, že tam může vyhrát kdokoliv, cokoliv. Jako. Tam jak ti to sedne, no, jak ti sedne jako, jaký styl, no, den. Já jsem ještě říkal pro to Rakiče, trošku jako byla nevýhoda ty dva roky pauze, jako jsem dva roky stál. To byl rozdílový faktor taky, no. Že podle mě přesně pak se dostane do situace, kdy jako to děláš vlastně dobře a ono ti to nevychází a jak vlastně nemáš tu zkušenost, protože dva roky už prostě nepamatuješ. Tak to taky mohlo hrát jako v důsledku roli. A on má přišel jako by výhrudný mail, jako že se dopouští trestního činu a naznačil, že to klepe pravou a pak to nutí vás, ale budou zápasy ženský, pište na Twitter. A mě jako nejúspěšnější bojovníc nebo sportovci v jakýmkoliv sportu jsou ty, kteří se udrželi nejdýl zdraví. Ty máš jako povinnost jako rozhodčího vzít a nechat zkontrolovat doktorem? Stříleli po sobě petardy prostě. No. Co ti vybuchnou, oni ale ještě takhle od toho normálně vybuchlý, opálený maso.